Kuchař je umělec a psycholog a strateg, vždy plné mísy chytře vmísí do šarvátek. Má v rukou argumenty, které přesvědčí, tedy hned a bez řečí. Kuchař je umělec a psycholog a koumes, u stolu každá naše trampota má svou mes. Kdo zhojí naše duše hladovějící, kuchař s bílou čepicí. Jsme lidé různých názorů, jsme z rozdílného těsta. Když dostaneme se do sporu, tak nevíme, kdy přestat. Když spíláme si do očí a přem se víc než ostře, v té chvíli kuchař zakročí a na stůl baštu prostře. A při pokrmu vábně lahodném my dohodnem se, jak se dohodnem. Kuchař je umělec a psycholog a strateg, vždy plné mísy chytře vmísí do šarvátek. Má v rukou argumenty, které přesvědčí, tedy hned a bez řečí. Kuchař je umělec a psycholog a koumes, u stolu každá naše trampota má svou mes. Kdo zhojí naše duše hladovějící, kuchař s bílou čepicí. Kuchař je umělec a psycholog a koumes, u stolu každá naše trampota má svou mes. Kdo zhojí naše duše hladovějící, kuchař s bílou čepicí.